Ahoj, vítám vás u videa, máme jaro, všichni očekáváme, když už se konečně oteplí a my jsme tady proto, abychom vám ukázali pár novinek napříč kolekcí, abyste viděli, co je novýho a mohli se inspirovat a připravit na sezonu. Takže tady začnu tím, že máme krásný trika, který jsou z nejlepší kolekce GTO, jenom vám ukážu, abyste viděli, co to umí, to tričo, krásně prodyšný, tohle je letní varianta, bez rukávů. Takže GTO, řada tričo, dám si to sem. Pak máme z těch GTO triček spodních, tady toho s dlouhým rukávem jaro podzim, který je trošičku teplejší, ačkoliv vypadají stejně, tak rozdíl je obrovský. Zajímavost tohle materiálu je, že je to utkaný tak, že když uříznete rukáv, ustřihnete rukáv, tak se to vůbec nebude pádat. Když se vám podaří do toho udělat nějakou dírku, pohledíte si doma kočičku, ale vám tam zaskne drápkem, tak se to nebude drápat, tak se to nebude drápat, se to bude, ale nebude se to párat. Takže to je výhoda tohoto materiálu. Poslední novinka z GTO řady, tady vám možná ukážu logo, abyste věděli, jak to vypadá. Je to vlastně to nejlepší, co vám můžeme nabídnout a nejvyšší komfort. Je takováhle pěkná pláštěnka, která na první pohled vidíte to stříbrný nahoře, to samozřejmě je reflexní ve chvíli, kdy hlavně se zadu, včetně toho pruhu, kdyby na vás v nějakých horších podmínkách za deště nebo za tmy něco zasvítilo auto, tak krásně budete vidět. Máme tady lišku, tady ta bunda se jmenuje tipně Fuchsröhre, takže myslím si, že je to nějaká liščí nora nebo něco. A zajímalo se všechny ty bundičky a magnetické zapínání, takže já si to tady dám, abych to měl po ruce, když to takhle vezmete, ono se to krásně najde, nemusíte nic hledat a pak jenom zapnete. Krásně praktický, takže Fuchsröhre bunda. Tak, plynule přejdu do toho největšího vedra, protože pořád je to počasí takový, že občas musíme na trenažer. A pokud jezdíte doma na tom trenažeru, anebo pak jezdíte v létě, když jsou 40, jsou fakt vedra, tak to použití je stejný. Mám tady pro vás nějaký tipy. Nejdříve mu potítka, to se mi hrozně líbilo, musím říct, že jako cyklisti máme potítka, takže nejenom tenisti, ale i my máme potítka. Hrozně příjemný materiál, je to taková umělina, hrozně rychle schne, krásně si ji natáhnete, já je třeba nosím do tělocvičny, musím říct, a hrozně hezky mi to funguje, otřete se, fakt to saje, takže taková praktická věc, někdo to bude mít rád, někdo to nepoužije. Pak máme tričo. Takovýhle triko s takovýhlema dírama, já vám do toho strčím ruku, abyste to líp viděli. Je to opravdu taková, možná i na nějakou sadomaso party, byste to mohli použít. Tričko výborně dechá. A zase v létě v tom vedru, anebo v zimě na tom trenažeru, nebo ještě teď, když pořád nemáme to teplo, tak je to takový tip na ten trenažer, stejně jako trenčasy, který já říkám, abych to líp vysvětlil, že jsou šitý ze záclony. Je to opravdu strašně jemný materiál. Prodyšný čandy a prodyšný materiál, zase když vám do toho strčím ruku, tak uvidíte možná, jak mi prosvítají ty prsty, takhle. A opravdu je to tenouký. A hlavně na těch trenažerech, který jsou dneska více víc oblíbený. A pak v těch vedrech se samozřejmě nebudete potit, nemusíte schánět velký větráky, nemusíte nechat na sebe foukat, možná to zvládnete i v tímhle funkčním oblečení. Tak, další novinka z kolekce naší jsou základní kraťasy Equip Air. Je to vlastně, možná si pamatujete, když jsme si říkali o monterkách kraťasech, což jsou Equip RS kraťasy, tak tyhle ty jsou základní řada, vlastně z nižší řady než je Equip RS, je to Equip Air, ale jsou inspirovaný právě tím Equip RS, jak to tak bývá. Takže vylepšená vložka, vylepšený střih, nový kšandy a je to vlastně cenově dostupnější kraťasa, takže je to taková ta základní vylepšená kraťasa, kterou máme teď nově na trhu nebo k dispozici. Tak, pak tady mám úplně opačnou polohu v té kolekci a to je věc, kombinéza, možná jaký takhle vidíte, Equipair Starga. Jinak se jí říká Houdini, tak jak Asus má ve zvyku používat ty svoje speciální názvy. Je to teda vlastně dres s kraťasama dohromady, to znamená, že to tady má kapsy, není to jenom kombinéza jakoby a la časovkářská, ale je to taková ta kraťaso dres dohromady, je to strašně pohodlný.
Ačkoliv to vypadá, že to je vlastně jako věc pro závodníky a závodníci dneska vlastně v ničem jiném vůbec nevědou, neexistuje, tak tohle je opravdu věc, do které když se nabíknete, tak si budete chvíli připadat jako závodník a pak v ní vyjedete a budete to úplně zbožňovat a zjistíte, že to má opravdu strašný výhody. Samozřejmě je tam zip ze spoda, je tam zip teda z vrchu i ze spoda, já si to takhle zase položím, aby se mi to líp ukázalo. Takže vy si můžete pak, když najedete do kopce nebo se chcete jít vyčurat, tak si můžete takhle s těma zipama tady hrát, tak aby to třeba pro vás pracovalo, aby to pro vás dýchalo. Je tam ekipér z vložka, to si pak asi osaháte v obchodě. Takže tady tato na první pohled závodní věc je překvapivě pohodlná a myslím si, že to je budoucnost cyklistiky, že opravdu ti, co budou chtít jezdit na kole, tak tohle to budou mít jako oblíbený produkt. Tak to je další novinka z té sedmičářské řady a teď plynule přeskočíme do víc a víc oblíbenější sekce a to je gravel. Určitě jste to všichni už objevili, móda gravelových kol, móda gravelového oblečení a všeho okolo. Těch věcí je celá řada, ale to video by bylo hrozně dlouhý. Já jsem pro vás vytáhl jenom tady bundu, která mě hrozně mile překvapila tou užitností. Takže to je takováhle zateplená bundička se šusťákem, kterou si vemete na toho grevla, můžete si zastavit všechno. Krásně elastický rukávy, můžete si je, je to strašně příjemný, je to takový gumový, natáhnete to jednoduše, hrozně hezky to dejchá, je to vlastně materiál, který používáme na návleky, na ruce nebo na nohy. Zvláštnost této bundičky je, že ona má v sobě tady vzadu takhle kapsičku, kterou lehce vytáhnete a tu bundu během pár vteřin chaotickým takhle jenom mufláním se do takhle tohoto pytle, já tam mám teď ramínko, takže vám to neukážu, ale tady, to je celý, co opravdu uděláte. A vznikne vám z toho takovýhle balíček. Je to opravdu ve vteřině zabalený, ve vteřině vybalený, který má tady takhle klipy a ty vlastně dáte na řídítka. Takže když vám to ukážu tady na naší silničce, která není gravel, ale je to silnička, tak vy vozíte tu bundu takhle, tak jak je pro právě gravel typický. A když pak na vás někde foukne, nebo si někde sednete na zahrádce, dáte si pivko, tak máte tu bundičku takhle hezky po ruce a nemusíte se o ně starat, protože samozřejmě taková bunda objemově by zabrala velký prostor v kapsách a nebylo by úplně komfortní to vozit v drezu v kapse. Tak, pak máme samozřejmě to velké novinky v dámské gravelové kolekci, takže pro holky, já jsem zase vybral jenom jeden dres, je víc barev, víc velikostí samozřejmě všeho. Takovýhle jednoduchý gravelový dres, volný, není to nic uplýho, tak jak jsou třeba zvyklí silničáři. Je to opravdu volný střih, má to být pohodlný, takže dámský gravelový dresy, pánský gravelový dresy samozřejmě taky. Když jsme u těch dám, tak na ty se myslelo letos nejvíc a vyzdvihl bych tady taky jednu novinku a to je odepínání. Vlastně šant pro dámy. Samozřejmě víme, že ty holky to mají při tom odskáčení si složitější, museli by vlastně sundat dres a museli by se vlastně obnažit tak, aby se mohly odskočit, ale s těma kratěsama to odpadá. Máme tady systém, já mu říkám busy click, protože jste hrozně busy, dámy, když se chcete jít vyčurat, potřebujete spěchat, chlapi na vás nejradí čekají, nechcete být na obtíž, takže úplně jednoduše krásně si vlastně takhle jedním pohybem palce odepnete kšandy, tím pádem vlastně ta kratěsa se dá sléknout, můžete si odskočit a pak jednoduše si vrátíte, vemete si tu kšandu a vemete si tu přesku a takhle si ji krásně na magnet najdete. Vypadá to zvláštně, ale dámy to hrozně dobře používají. Hezky funguje tohle, že se to zarazí vlastně o ten dres, který vy máte tady, takže to dámy používají, že se to takhle jako tady zarazí a pak se to zpátky přicvaknou, takže odpadá naprosto, vidíte ty klipy se najdou, je to patent Asusu, ale ty odpadá vám to, že se vlastně můžete celý slíknout a obnažit se a jít se teprve někam vyčurat, vycvaknete klipy, stáhnete kratěsy, zase zpátky a vyrážíte vyřešený za pár vteřin. Takže myslím si, že je velmi praktická věc, velmi oblíbená. Tak a teď bych vám asi nakonec ukázal jenom pár takových drobností, které vám v té praxi udělají radost při tom používání.
Tak možná to jenom toho oblečení. Máme kompresní věci nově, ať to je kompresní ponožka vyloženě, anebo pak na regeneraci, anebo na cestování. Tyhle ty recovery jsou, takže regenerace, odpočinek, je to strašně příjemný, je to s lékařem a vyvinutý. Ten produkt, když někam cestujete, pojedete daleko, vezmete si ty ponožky, po kole jste unavený, potíte se, vezmete si ponožky, pomůže vám to s tím prouděním krve, s tím odvodem vody z těla a je to strašně příjemný. Takže kompresní věci pro toho, kdo to používá, kdo to nepoužívá, zkuste, budete to zbožňovat, máte pak nohy, jak když jste na nich nestáli dva dny, jak když stanete z postele, je měnký svaly. Tak pak to vemu chaoticky, tady například zvětšený bidon, měli jsme vždycky jenom půl litry. Profici nemají rádi, když se vozí velký bidon, je to zátěž, ale někdy v tom vedru to nejde, takže máme 3/4 litrový bidon. Nyní nabídce. Pak máme další bidon, ale ten je na zip, takže vodu do něj nedáme, ale dáme do něj všechno příslušenství, který existuje. To znamená takovejhle, já tomu říkám nářadovej, ale dáte si do toho, co chcete. Dáte si do toho nářadí, dáte si do toho pláštěnku, dáte si do toho brýle třeba, zapnete, dáte do košíku. Výborná věc na ty, když nejsou ty vedra a můžete obětovat jeden košík, tak prostě tohleto použijete, dáte si do toho všechno a zase nemusíte to vozit, pumpičku, rezervu, pláštěnku, dáte do toho, co vás napadne. Další praktická věc je tohleto, co se jmenuje A-Saver. To je samozřejmě blatníček, který se tady pak uloupne, strčíte ho, možná vám to ukážu, možná to pro někoho je novinka, profici s tím rádi jezdí, je to strašná lehká věc a je to věc, kterou já tady jeden takhle uloupnu. Jsou tady drážky, které natvarujete podle sedla a vlastně vy ten blatníček strčíte takhle pod sedlo, on projde až sem, když si ho natvarujete, tady ho zarazíte o lyžiny a on vám takhle chrání. A když si vlastně představíte, že ta voda jde takhle, tak on opravdu vezme vlastně v tom rádiusu veškerou vodu, která by vám vlastně stříkala sem na ty záda a tekla vám do té vložky na těch kraťasech. To znamená, že vy opravdu jedete a zachráníte si ten zadek od té vody. Je to neuvěřitelně funkční věc, lehonká, praktická, můžete ji vozit celý jaro, celý podzim a bude vám to krásně fungovat. Takže A-Saver, který tam máme, tak a pak poslední tři věci, které nám tady zbyly. První věc, máme civilní brýle, teď v nabídce, myslím si, že jsou takový typicky italský, takže lidi jsou překvapení, že jim to celkem sekne a že hezky fungují, tak jak ASOS chce, takže netlačí to do hlavy ty brýle, myslím, že pěkná věc zkusit. Máme úplně novou řadu brýlí na kolo, Donzi. Já jsem zase vybral jedny, na ostatní se podíváte, jsou ve třech odstínech. Tyhle ty mě baví nejvíc z nich, protože jsou světlí a jsou vlastně jediný z té kolekce fotochromatický. ASOS nechce vždycky tu fotochromatiku, protože není dost rychlá, ale já jsem vám chtěl ukázat tyhle z toho důvodu, že vlastně je to takový ten moderní design, teď se to vozí takový ty větší brýle, já tomu říkám svářecký plexisklo. Ale máme tady otvory, aby to dýchalo, můžete tvarovat nožičky, takže si natvarujete nožičku, jak chcete. Klasický tvar je jako dovnitř a dolů, to krásně drží, tvarovatelný nos a opravdu tak, jak je u ASOSu zvykem, ta optika je tam úplně top na úrovni, opravdu to dělají s optikama. Víte, že máme Zego brýle, který dělal Carl Zeiss, takže tohleto je cenově dostupnější varianta ve třech barvách podle té propustnosti světla, podle toho, co vám vyhovuje, někdo má rád slunční brýle, někdo to nesnese. Takže Donzi, no, nová celá kolekce brýlí. A poslední věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, je přilba. Vlastně je to, ASOS si vybral dodavatele MET. Je to přilba, kterou vozí třeba Tadej Pogačar. Je to vlastně takhle v designu pro ASOS, to znamená je takhle a co je vlastně na ní zajímavého je, možná znáte bezpečnostní systém MIPS, který vlastně pomáhá tlumit ten náraz, je flexibilní, je takhle hokej, okay, je to v odlehčený verzi, takže ta třeba je lehonká a krásně funguje, myslím si, že výborně sedí a funkčně je opravdu naprostá špička trhu, takže bych to pro vás zakončil vaší bezpečností, to znamená cyklistickou přilbou. Tak to bylo pár tipů.
Děkujeme, že jste to dokoukali do konce. A určitě je lepší, když přijdete k nám do obchodu, ať už je to tady v butiku v Široké ulici, nebo třeba nově v Opavě, kde jsou kluci profici, všichni závodili, samý mistr republiky, a nebo samozřejmě tradičně u nás vedle O2 Areny v Libni. V každém obchodě, když přijdete a řeknete, jezdím na gravelu v 10 stupních, tak všichni ty kluci budou vědět, jak vám poradit a co potřebujete tak, abyste byli v klidu a mohli si užívat tu cyklistiku. Tak se mějte hezky a příště na viděnou.